Vítám vás u dnešního podcastu Real i ty. Tentokrát přijal pozvání náš společný kamarád, učitel angličtiny Kuba Čáslava, a.k.a. Jakub Kubova English Čáslava. A abyste věděli, jaký je to šílenec, tak vám pustíme úryvek z jeho tvorby. Rozdíčí jsou v angličtině, nedává smysl, já ti ukážu proč, jo. Začneme slovem box, množný číslo je boxes, jeden vůl je ox, dva voli ox a ne oxes. Husa je goose, množný husy jsou geese, ty vole, jsou pět mus, ale dva nebudou mís, jo. You can have a mouse or a hundred mice in your house, but the plural is houses, not heist, that's not nice. Viděl jsi to video vůbec? Viděl, když jsem ho dával do storyčka, jsem tě označoval, jestli to nepřezdílil. A co si o tom myslíš? Myslím si o tom, že to je skvělý. Já si taky o něm myslím, že je skvělý. A je ne, to bizár trošku, není, ne? Není. Ty vole, je to hustý náhodou. Já si myslím, že reálně je to jako skvělý, jako marketingově jsem si to pustil až do konce a to mě angličtina vlastně vůbec nezajímá. A já na to video od té doby, co to Kuba sdílel, tak jsem na to video už koukal třeba 10krát. Já jsem to taky viděl, viděl jsem to fakt hodněkrát. Protože mě to fakt baví, jsem jako trefuješ do beatu prostě a ten rap je dobrý, to ty vole. Viděl jsem to fakt hodněkrát a jako... Mohl bys to dělat častěji. Ono je to asi jakoby náročný, viď? Ale hlavně člověk se všeho přejí. Vlastně a já když jsem se někoho teď ptal, jestli tě zná, tak říká, jo, to je ten magor, co tam rapuje. A jinak nevěděl. No jasně. Ale člověk se toho přejí, kdybys to dělal furt. Za prvý je pravda, že kreativně celý ten proces je náročnější, než prostě udělat nějakou klasickou lekcičku. Ale kdybych to dělal furt, tak zase ti to nebude přijít tak výjimečně. A dávalo to i na TikTok? Asi jo. Měl to boom nebo nemělo? Víš co, tam je problém, že to video je dlouhý na ten TikTok prostě. Ale tak když zaujmeš v prvních pěti vteřinách, tak... Jo, ale pořád ta... Je to prostě tak, ta pozornost toho 15-letého člověka je zkratovaná. To je prostě... Já s tím fakt, ne že bych s tím bojoval, ale jako tvůrce si toho všímám, že pro TikTok je důležitý jediný, co je pro něm důležitý, jak dlouho zůstane přilepený ten člověk, který na to kouká. A prostě pokud dáváš minutový video, tak je to 10krát těžší pro tebe jako tvůrce, aby ten algoritmus ti vyhodnotil jako jo, tohle je dobrý video. Když uděláš 15 vteřinový, tak to video může být 3krát průměrnější a stejně ho ty lidi dokoukají. Takže jako některé věci mají na TikToku boom. Dělám asi víc shlédnutí na těch jakoby, na těch propracovanějších věcech, třeba na těch scénkách a tak, jak tam mám to, jak se Česko ptá Ameriky třeba, jo. Tak tam dělám já větší. Očima třeba tam dělám větší čísla asi na TikToku. Asi určitě, to jsou třeba jako 500 000 shlédnutí. Ale tak to je i oproti ty Reelska nejsou jako tak dobrý, ne, oproti TikToku. Když dáš to samý na TikTok a to samý na Reels, tak vždycky vyhraje TikTok. Ne, ne je to jiný. Protože jedno funguje na bázi komunity a druhý funguje na bázi discovery. Mm-hmm. Takže pořád prostě, když to dáš na ten Instagram, tak pokud máš dobrou silnou komunitu a hodně lidí, který bavíš, tak můžeš udělat dobrý čísla i na tom, i na Reels. Ale pokud ty seš člověk, který jako je, nechci říct jako nicka proti mě, člověk, který nemá čísla, tak na TikToku máš 10. No ne, tak jako třeba jinak, jo. Jo, jasně. Jsi jak jiný man, jo. Tak... Je to jako my dva prostě. Jo. Tak, pod lidi. Tak ale... No ne, ale tak si to vem. Ty máš na Instagram. Kolik máš na Instagramu? 11, to si něco fakt malý. To já jsem teďka vylez, Od té doby, co natáčíme podcasty, jsme začali, jak jsem měl nějakých 200. Ty brňo. A teď mám třeba... Musíš přidávat víc fotek manželky. A teď mám třeba 400. Protože si uvědomil, že to uvidí, tak to mu nic nevytratí. Já jsem jenom chtěl říct, teda bych to dořekl, že třeba ty, když přidáš něco na Instagram, tak z těch tvých 1100 lidí to uvidí třeba 700 a úplně to nemá šanci se dostat dál za ně, že jo, když to na tom TikToku... Podle mě to ani neuvidí 700. Když to bude dobrý, tak jo, si myslím. Já si myslím, že ne, protože když neděláš Instač aktivně, a už jsem mi to jako několikrát jako osvědčil, když nepřidáváš na Instač každý den, minimálně storíčko nebo fotku, tak ten algoritmus tě prostě nemá rád a bere tě jako neaktivního člena a nedoporučuje tě dál. A nebo to třeba jenom neděláš dobře. A nebo to neděláš dobře. Ale jako ta pravděpodobnost toho algoritmu tam je, no. Každopádně si myslím, že jsme trošku přejeli úvod vlaka. A vlastně vůbec nikdo neví, kdo je tohle ten fousatý člověk tady. Možná repuje. To nevadí, tak možná se k tomu dostane. Co bys o sobě řekl, kdo seš? Ale to je... To měli napsaný na těch barákách starý Římani nebo starý Řekové, ne? Know thyself, poznej sám sebe. Takže jako odpověď na tuhle otázku. Já nevím, jak hluboko chceš jít. Ne, jo? Ne, chtěl jsem mít jenom jako kdo seš. Víš, třeba může se stát, že v České republice 1% nějakého člověka, který musel 2 měsíce a neznáte. Dobře, tak pro ty, který doteď žili pod kamenem. učím angličtinu na sociálních médiích a učím ji takovou formou, jakou bych sám chtěl být učen. To znamená, učím ji
tak, aby se zbavil. A v ideálním případě, a to je to, co Hinek načnul, nebo to říkal ty, že vlastně tě to ani nezajímá a stejně si to dokoukáš, že vlastně si neuvědomuješ, že se učíš. Tak bych to chtěl dělat. Ne vždy se to podaří úplně, ale to je můj cíl. Dám si kafe, jo. Dej si. A já se tě rovnou zeptám, asi přeskočíme nějaký základní školy, nějaký úplně dětství a tak dále, nebo tak, máš zajímavý dětství, základní školy? Zajímavý dětství, jinak mám zajímavý vztah asi, zakázali mi se točit, vážení diváci, jo, takže já budu jako kámen. No, jsem vyházov, jak se řekne, dropout česky, vyhodlík, prostě posledním jménem. No, prostě mě vyhodili ze školy, z vejšky, no, tak to by mohlo být zajímavé. A tak z vejšky, já jsem právě říkal, že základka asi není jako důležitá nebo no, zajímavá. No, asi úplně ne. Spíš, jestli jsem přemýšlel nad zajímavou věcí, že já třeba za celý svoje vzdělání, a řekněte mi, jak to máte vy, nevybavuju si člověka nebo učitele, ke kterému bych vzlížel jako ke vzoru, a který by pro mě znamenal, jako, že by mě inspiroval do života. A vlastně to, co se snažím já bejt jako učitel, tak to jsem za celý svoje dětství ani na výšce vlastně nezažil. Asi v nějaký formě, jo, bych asi jako křivdil. Ale tak to je o tom, je to těžký, no, asi, aby tam někdo takový byl a zároveň učil. A víš co, ono učit za učitelský plat a bejt jako nějaký jako úplně nad věcí a úplně jako šílený, jako sálat plnou energii a tak dále, to asi úplně není jako standard ruku v ruce. Asi jsem naivní idealista, ale já si myslím, že ale tak u toho bude to třeba jde, kdy prostě ten příjem primární si uděláš na sociálních sítích a pak už jdeš vyloženě učit jako pro závou. Je to jako něco jiného, že jo? No, dobře, takže abych ti odpověděl abych odpověděl na otázku, na kterou jsem se ani nestihl zeptat. To nebude jednoduchý. Takže jsi byl na vysoké škole? Co jsi studoval a proč tě vyhodili, nebo proč to neudělal? No, já jsem tam prakticky přestal chodit, ono málo koho jen tak vyhodí, to bys musel tam dealovat nebo něco. Já jsem chtěl říct, že jsem už tou dobou měl rozjetou English a už jsem v tom viděl smysl. Ale dělal jsem ještě předtím jednu věc vlastně na vejšce a to bylo Inferno, když jsme si s kamarádem otevřeli klub, tak o tom se pak můžeme pobavit díl. Už prostě během vysoké školy jsem měl pocit, přestup z bakaláře na inženýra, že ty lidi, kteří byli co k čemu, tak postupně z té školy vypadávali a začali v reálném světě něco dělat. A ty debílkové tam prostě zůstali do toho inženýra, ty tupci, kteří nebyli schopni, pardon, zdravím všechny spolužáky. Víš, jako ty nepoužitelný lidi, kteří byli tak akorát dobrý k tomu, aby seděli v lavici a drtili se věci, tak tam zůstali. A i po té vzdělávací formě, nebo po té obsahové formě jsem neměl pocit, že studoval jsem teda podnikovou ekonomiku a management na VŠE, tak jsem neměl pocit, že už by mi ten inženýr něco víc dal. Na bakaláři jsem se toho spoustu naučil, já jsem byl nedotčený ekonomikou, nevěděl jsem, co je inflace v 18 letech. Základní pojmy jsem neznal, takže spoustu jsem se toho naučil. A pak už ten inženýr mi přišel, že šel do úplně zbytečných hloubek nepraktických, a že to bylo víc o tom, jak dobře jsi schopný se tohle nadrtit a jak dobře to zopakuješ u zkoušky a do praxe to nebylo. Takže jsem si řekl, že se radši budu věnovat svý věci. No. A to jsi začal teda v kolika letech řešit Inferno, ať se k tomu jakoby prokoušeme dobře, zpátky. Takže ten klub... A řekni, co bylo Inferno a s kým jsi to dělal, jak jsi k tomu došel. Já jsem se rozhodl, že budu podnikatel ve svých 23 letech. Já bych řekl, že jsem... nic? No, já bych řekl, že vlastně dospělost u chlapa je, když začne přemýšlet nad tím, co bude v životě budovat a co bude dělat. Co je? Já jsem chtěl něco říct teď, vole, jak jsem se k tomu jako nadechoval, vole, že zakrauluju, ale nic, tak hodilo se to k tomu, ne? Nějaký jako let's fucking go. Jo. Dobře. Moje myšlenka je jednoduchá. Já bych řekl, že jsem dospěl v momentě, kdy jsem začal se tak jako pohlížet a říkat, co v tom reálném světě začnu tvořit. U mě to přišlo ve 23 letech, u někoho to přijde v 18, přijde mi, že u dnešní generace to přichází mnohem dřív. Což je super. Za což jsem vděčnej, ale o tom se můžeme pobavit pak. Takže ve 23 jsem si řekl, tak pojďme dělat fucking business, jo. Jako pojďme vydělávat rakety. A jsme si otevřeli klub, aniž bych o tom cokoliv věděl s jedním kamarádem. Zdravíme Ludvíka Gebauera. Zdravíme Ludvíka, čau Ludvis. A bylo to pro mě hodnotná lekce, ale neměl jsem z toho vůbec dobrý pocit, nehledě na to, že to nebylo až takový zlatý důl, jak jsem si počítal. A to jsem si, přátelé, počítal optimistickou variantu, neutrální i
pesimistickou a realita byla ještě níž. Teď tam si tak DJ Viče. Hele, a jak jo, to bylo? Já jsem Viče. Já jsem tam byl. Já jsem tam byl na otvíračce, ty jsi tam zářil prostě, že mě to nepozval je všechno na super. Otvíračku. Já jsem se asi taky pozval sám, a to je jedno. No. Ale, nebo nějak se to ke mně dostalo. A bylo tam jako full house, inferno v tu dobu, jako v Poděbradech, frčelo. Jo? Prostě nějakou dobu, ale řekl bych třeba... Nevím, třeba půl roku všichni chodili do Inferma a pak to z nějakého důvodu úplně jako postupně umřelo a zase se všichni vrátili do Charlesu. Jak to vnímáš ty, nebo jako z hlediska mýho... Podle jako mě to nevnímáš dobře, protože... Konzumenta. Já teda nejsem jako diskotékový typ, já jsem tam šel jenom podívat se na tebe, jako na kámoše, zjistit, jako i Ludvíka se známe, podívat se, zjistit, vy jste to nově rekonstruovali, jestli si to pamatuju dobře, ne, nebo dávali jste to celý do pusu. Je pravda, že to dělal hlavně ten Ludvík a jeho rodina. Jo. Takže prostě tam byl nejenom příběh, že jdu a otevřu si stávající klub, ale nasypalo se tam spoustu peněz, zrekonstruovalo se, to bylo to celý nový. Taky jsem zahučel. Nějaký statisíc. Takže prostě zahučel. Přestali chodit Hele, lidi. Abych ti to dovysvětlil. No. Ty máš to vnímání pokřivený, protože ty seš tam vždycky, když je velká akce a ty se tam neobjevíš, když tam ta akce není. Mm-hmm. Takže ty vždycky, když přijdeš do Inferna, tak máš pocit, že tam je ranec lidí, ale to je takový highlight. To není, to je to samý jak fotky na Instagramu. Mm-hmm. Jo? To neodráží správně všechny ty prázdné večery, kdy tam nikdo není a všechny ty večery, kdy je mínus a všechny ty večery, kdy se tam někdo popere nebo svetuje, vymlátí ti dveře na záchodě. Jasně. A seš ještě víc minus. Takže pro mě ani ty peníze, bych řekl, že nebylo to hlavní, že to nevydělávalo tolik, kolik jsem si představoval, ale objevily se věci, které mě nenapadly, že budu řešit. Každý jako víkend prostě zaměstnance, který na mě serou a nechci úplně do detailů o tom mluvit, protože myslím, že to pro mě byla hodnotná lekce, ale najednou po 3/4 roce jsem zjistil, že to nechci dělat. Mm-hmm. No, tak jsem zahučel. Kolik? Já nevím, 3 kila. Plus, kila jsem byl v mínusu. No, ale plus ten čas, že jo? No jasně, ale já takže... Já nevím, 2 kila, 3 kila, nevím, no. Ale toho času, to musíš do toho počítat, ty ekonomický náklady. A bylo to pro tebe zásadní tenkrát, že jsi tam zaučil 3 kila? Bylo to pro mě zásadní. Jak jsi to vyřešil? Protože já jsem vydělával 0 korun měsíčně a dostal jsem 3 000 od rodičů ještě, takže byl jsem napůl businessman, jo. Ve 23 jsem dělal 3 měsíčně od mámy, plus jsem tam nějaký 2 kilča, který se někde válely, třeba jak jsem se... Ale dostal jsem 3 litry, z toho jsem si zaplatil vlaky, jídlo a tak dále, nebudu zdržovat, no a zbylo mi zhruba 1000 korun na měsíc, jo, na moje útraty, no. Takže jsem byl neustále v mínusu na účtě, doplácel jsem to z nějakého kontokorentu, že jsme opravdu museli dotovat ten podnik, jo, a já jsem na to neměl kde brát. Takže pro mě to byly velký peníze, protože jsem žádný peníze jednoduše neměl. A Barunka se mi tou dobou zrovna rozhodla, že chce do Ameriky. Uh-huh. A když padlo to rozhodnutí, tak já jsem normálně, ale to je zajímavé, jak to člověk v tu chvíli bere, dneska se tomu zasměješ, jo. Ale já jsem měl pocit, že já z toho nemůžu ven, že mám normálně kouly na noze a že jsem se prostě uvázal do biznesu, který mě zničí. A to je takový zvláštní, opravdu, když seš v tom, jak ti to přijde, že není řešení, pak to řešení najdeš, vylezeš z toho a za rok si řekneš, no, to... A ono i to vytěsníš hodně, to, jak se cítil, jak jsi to vnímal a pak jako vnímáš jenom to dobrý po té době. No takže Barunka odjela do Ameriky, moje drahá manželka, a já jsem měl pocit, že kvůli tomu infernu nemůžu snít, takže bylo to pro mě... No ale tou dobou zhruba se právě zrodila Kubova English, protože jsem měl to štěstí, že jsem narazil na Garyho Vaynerchuka, kterýho předpokládám znáte, takový internetový guru, podnikatel, který právě jeho ta hlavní message je, dělej, co tě baví, sdílej to s lidma na internetu a udělej si z toho svou značku. Přesně tak. To, co jsi udělal prakticky ty. A tou dobou i Petr Ludvík měl nějakou přednášku o tom, jak být spokojený v práci nebo něco takového a zmínil tam koncept Ikigai. Ikigai je japonský koncept, tuším, který spojuje to, že děláš to, co tě baví, děláš to, v čem seš dobrý, to, co ti vydělá peníze a to, co pomáhá světu. Takže ještě jednou, to, co tě baví, v čem seš dobrý, vydělá ti to peníze a pomůže to světu. A v průnik toho je právě ten Ikigai. No a já jsem přemýšlel nad tím, chodil jsem si lesem v depkách, z toho klubu, byl jsem z toho špatný a říkám, co já kurva budu dělat.
A nějak jsem si dal tyhle věci dohromady a spolupráci s tím Gary Vee, mně z toho vyšlo, že budu na internet nahrávat blbosti z angličtiny. A proč angličtina? To je, jako seš dobrý v angličtině? Už jsem strašně dobrý. To jo, teď už jo. Fakt, ale byl jsi ve 23? Byl. Jo? No. A to jsi měl odkud? Kde jsi měl takhle dobrou angličtinu? Kde jsi to nabral? No, mluvím o tom, hej, mohli bychom dát kurz zadarmo s promokódem Kuba a Hinek, nebo Reality. Jak chceš. Dobře ty. Dáme Reality, dáme kurz, jak se učit efektivně anglicky, dáme ho zadarmo pro všechny, kteří koukají, protože super, věřím děkujem. Tomu, věřím tomu, že spoustě z vás by mohl pomoct, pokud třeba se učíte nějaký jazyk a úplně máte pocit, že nevíte kudy kam. A mluvím tam hodně o tom, jak funguje paměť a jak funguje to, že se něco naučíš. A těch aspektů je spoustu, ale když se nad tím zamyslíme, tak přijdeme na to, že to je o tom, že tě to musí bavit, jo? Že se musíš učit v souvislostech, že to musí být praktický. Mm-hmm. A to všechno, já jsem měl velký štěstí, že jsem to tam měl, plus samozřejmě asi tam hraje nějaká role, hraje tam nějakou roli třeba talent nebo nadání přesně pro ty jazyky. To tam tak jako je to tam, kdybych to tam nezmínil, tak bych byl zmrt. Pardon. No jasně. Protože by to nebylo fér, bylo by to takový, já jsem zhubnul a vy můžete taky. No a týpek, co zhubnul, tak třeba má opravdu lepší genetiku a má opravdu lepší metabolismus než 99% lidí, jo. Ale určitě anglicky se může naučit každý, ale málo komu se povede, že v 15 mluví plyně, aniž by se příliš snažil. A to se povedlo mně. Jo. Takže já jsem dělal to, co dělali všichni ostatní, s tím rozdílem, že jsem jezdil na anglický tábory a tam jsem měl možnost už od útlýho dětství. Mám se koukat do kamery nebo na vás? Můžeš se koukat kam chceš, jako bude lepší, že budeš komunikovat s náma. Jo, dobře. No na ta kamera tě vidí, dobře. To jenom my tam jsme takhle. No a vlastně na těch English campech, já se budu koukat spíš na Kubu. Spíš na Kubu, no, nemusíme si spolu. Vy jste se viděli v pondělí na fotbale. Je to takový příjemnější. My jsme se dlouho neviděli. Abych udržel myšlenku. A měl jsem to štěstí, že jsem od útlýho dětství viděl smysl v té angličtině. Mm-hmm. A to je jedna z těch věcí, která ve vzdělání chybí, obzvlášť ve vzdělání ve škole. Když něčem nevidíš smysl, nevidíš, proč by ses měl tady učit nějaký vzorečky chemický, tak ta hlava není blbá a ona to pustí, protože neví, proč by se to měla učit. Jo? Takže díky tomu, že jsem od dětství viděl smysl, tím, že jsem mluvil s rodilejma mluvčíma, a zjistil jsem, že potřebuji říct, hele, rozvázala se díkanička, aby ten týpek nezakopnul, nebo to je takový debilní příklad, rozumíš mi. Tak asi mě to vedlo k tomu, že jsem se chtěl učit a pak jsem dělal to samý, co všichni. Hrál jsem počítačové hry, koukal jsem filmy, na seriály, nic ale jiného prakticky. Ale vnímal to víc asi, než všichni ostatní. No, asi jo. Takže to bylo 2017, jsem koukal na tvůj YouTube, že jsi založil 2017 a začal jsi na YouTube. Ne, začal jsem na Instagramu, ale byl to ten samý rok, začátek roku to byl březen asi 2017. No. 2017. 5 let, mm-hmm. Je to možný? Hustý. Já právě jsem koukal, jak dlouho to děláš, protože já jsem tě objevil, my se známe už hrozně dlouho, v díl asi určitě jo, jak jsi přišel na fotbal, poprvé tam jsem ti dal jesle, troje asi. Pamatuješ, ale? Pamatuju, no, byl jsi skvělý, ale nebo venku na Valech, pamatuju si, dodnes to mám na nástěnce. Naběhnu tam a hnedka jedny jesle a za 2 minuty další jesle a od té doby je posedlé jeslema, takhle vzniklo, kdybyste nevěděli, jo, vy se koukáte. Kuba nehraje fotbal na góly, Kuba hraje fotbal na jesle. Mám pravdu nebo? Jo, jenomže ono není vždycky dobrý vytahovat tu stránku, ve který seš slabý, je dobrý posilovat své silné stránky. Ne, ale Kuba je dobrý, ne. Jo, ne jako viděl jsi v pondělí ty jesle, já si myslím, že tam byly tak patery, ty vole, a vždycky rovnou do přehrávky. Jako je pravda, že někdy Kuba hraje jesle za cenu toho, že za balon získá nepřítel. No, jako. Jasně. To... Jako když dáš někomu jesle a balon jde do autu, nikomu nepomůže. Ne. Sobě. Moje ego. Já budu muset tady tu diskuzi trošičku teďka... Jo, veď nás trošku. Jak se mu říká? Dirigovat. Ne, ta diskuze se... No, to je jedno. Je na to speciální slovíčko. Facilitovat. Facilitate discussion. Nevím, co se říká v češtině. Prostě pojďme se bavit o tom, čem jsme se zabavili. No, no takže začal jsi na Instači 2017. Yes. A začal jsi... Měl jsi teda 200 nebo 300 tisíc dluh. A jak se z toho vyškrábal? Co ti pomohlo? Počul jsi na to někde? Ne, nebo někdo ti to zamás? Nebo... Já jsem to splatil asi před 2 měsícema. Jo, takhle. Protože mě to šlo postupně, mě se odečítala anuita bur měsíčně. A byla to půjčka právě na 5 let, takže to vychází. A teď, hele, jsem slavil zrovna před 2 měsícama. A asi jsem to mohl splatit předčasně. Finanční gramotnost není moje silná stránka. Na to možná dojde za chvíli. Ale jo, teď až jsem to splatil, až to byla bankovní půjčka. Jo. A... Takže si splatil, nebo vzal si z 300 litrů nebo 200, to je jedno, nějakou částku úvěr, 5 000 měsíčně zvěděl, že už je pro tebe OK nějakým způsobem vydělat, nebo prostě vygenerovat. Jo, když dostával trojku měsíčně, tak pětka byla v pohodě. Dvojka už
Ale co já jsem si tou dobou vydělával. No ale jak jsi začal? Ty jsi prostě začal s brutálním dluhem ve 23 a šel si na Instagram vydělávat angličtinu. Ale je pravda, že není dluh jako dluh a my to víme, že pokud seš na vysoké škole, že jsi u rodičů, nemá žádný výdaje a máš nějaký dluh a splácíš někde bura měsíčně, tak tě to nebolí. Hmm. Jo, takže... jo, tak když tomu nemáš za 15 000 nájem. Přesně tak. Desítku přesně jídlo tak, a takže... bura auto a tak, že jo, takže... Takže mě to netrápilo a hlavně já prakticky, co mi skončilo inferno, tak jsem začal učit a už když jsem začínal učit, tak to bylo na 250 korunách za hodinu. Soukromky teda, ne, soukromky, ne ve škole. Čistá ruka. Zdaněno. Ne, zdaněno, samozřejmě postupně následně, postivě zdaněno všechno. Ale, takže už prachy byly. Jo. Já už jsem to nějak jako neřešil. Pár měsíců na to jsem si koupil Audi A6. 2002. To máš doteď, ne? Ne, pozor. Jo, ty jsi musel... Tu jsem si koupil za pade, pak jsem na ní pade narval, pak se vysralo čerpadlo a pak jsem to za 30 prodal. Jo, jo, jo. Takže matika tak. Jednoduchá. Ty jsi businessman. Jako let's fucking go. Let's fucking go, jo. Takže prostě prachy se sypa... No tak, ale to je ta, zase ta životní zkušenost. Prostě když je ti 18, může ti to 10 lidí kolem tebe říkat, ale ty chceš být frajer, ty chceš mít tu A6, jo, jo, ty chceš být borec. A to byl koráb, přestože to bylo starý, jo, byl v kůži. No ale ještě jsem se chtěl vrátit k tomu, jak a jsem... A to byl vrak jak svině, ne? Já si pamatuju, že jsi s něčím jezdil na fotbal. Pozdali, říkám, aha, Audinu, teď jsem, protože jsme jezdili Audi do haly. Audi dostala před barákem. Jako bylo to, mně se to auto líbilo. Byl to 2,5 litr, takže to i jelo, zrovna když fungovalo čerpadlo. Takže jako super. A hulilo se z toho. Ještě benzín nestál jako to, co stál, no. Já jsem se chtěl vrátit jenom k tomu, jak jsem začal s tím Instagramem. No. Takže fakt jsem šel lesem a podal jsem to tehdy mým dvou kamarádům na výšce, co si o tom myslej, ta myšlenka, oni řekli, jo, běž do toho. Tak jsem nemohl vymyslet jméno, asi tak 2 minuty, tak mě to začalo mě to srát, říkám, dobrý, no, Kubova English, nebudem to komplikovat. Logo jsem si vytvořil za další 4 minuty v nějaký kanvě zadarmo. Jo, jo. Smazal jsem všechny svoje příspěvky z Instagramu a to bylo všechno, jako to bylo fakt v rámci okno hodiny, 2 hodiny až 2. Smazal jsem si všechny svoje fotky, přejmenoval jsem se a... Jak říkal Rytmus nebo Ego, a zajebali jsme první koncert. Jo, takže jsem si tam nahodil nějaký první příspěch, nějaký kvíz, budou debilitu. A viděl jsem, jak mi padají ty sledující, ne, z těch 200 na 170 třeba, říkám. Tak možná asi to nebylo úplně dobrý nápad, takže bych se na to vysral. A nevysral jsem se na to, viděl jsem v tom smysl, mě to i bavilo. Aha. Nový věci úplně, stříhání videí a tak. A když se na ty první videa podíváš, no, ale tak to je se vším, je to progres, je to progres. Ale není to se vším, nám se to nestane, jo. S tímhle podcastem. Máme to nastavený dobře od kluků. Počkej, až se podíváš na sebe, jak mluvíš. A ty mluvíš fakt hrozně. No. Ti říkal, že jsme ho se neměli brát. Ne, dobrý, tak jenom jsem chtěl říct, že je to úžasný, ta cesta, kterou ujdeš, i když třeba v ten moment si nemyslíš, že ucházíš nějakou cestu, jo, jo. Ale já mám, to musí diváci posoudit, jak mluvím teď. Nemáme ale... teď už žádný. No, dobrý. No, takže to bylo hezký, že to bylo všechno takový spontánní a bylo to jako na základě takzvaného gut feeling, jo, prostě jsem si říkal, že to dává smysl, budu to dělat. A prvních 1000 sledujících jsem měl, když jsem byl ještě v Infernu, si pamatuju, že jsem tam v sobotu zametal, po akci z rozbitý střepy padlo mi 1000 sledujících, pustil jsem si muziku a byl jsem šťastný. A ze začátku to šlo dost pomalu. Máš nějaký boom nebo pík, co tě vystřelilo? Já si nevím, no mě pár lidí, jo, Janek Rubeš mě zazdílel, jo, jo, profil a tam mě spadlo dalších pár tisíc, takže najednou tam bylo 5 000 a z 5 už uděláš 10. Ale je pravda, že jsem do toho taky prachy musel rvát a to si málo kdo uvědomuje. A kupoval jsi s lidi? Že jsi, ne, že bych si kupoval sledující, ale kupoval jsem si... Turecký profily, tomu se neříká sledující. Tehdy frčela a ještě to bylo, tak to je 5 let zpátky, dneska je to provařený, takhle bych to řekl. Ale tehdy frčely služby, které ti osledovávali lidi, jo, a následně odsledovávali. Jo. No a z těch lidí, který ti sleduješ, tak oni tě vidějí, že jo, jinak nemají možnost se k tobě až tolik dostat. Pardon. Krkni do mikrofonu. Mám, jo. Jako já to dělám, ve svým podcastu to dělám. Můžeš. Tam i prdím, ale to tady já jsem taky viděl. No, takže takhle jsem získal několik tisíc sledujících, to mě stálo dost peněz. Potom platíš různým profilům, aby tě přesdíleli. Klasická placená reklama na Instagramu, kdy dneska už je teda drahá jako prdel, ale před pár lety byla ještě dost levná, mm-hmm. Takže
mohli tam spadnout 100 tisíce prostě mm-hmm. do toho růstu profilu. Čistě. A to nemluvím samozřejmě o té energii do toho vložený. Mm-hmm. Že? Takže není to zadarmo, že bys nahrál nějaký video a hnedka. To musí být strašný štěstí. Jeden profil, kterého jsem si toho všimnul, který takhle organicky strašně rostl, byl v Česku Adolfín. Kde najednou si dovolil 150 tisíc sledujících během 2-3 měsíců. Ale pokud někdo z vás přemýšlí, vy co koukáte, že byste začali dělat svou vlastní věc, tak počítejte s tím, že to půjde pomalu. A rovnou vám řeknu, na Instagramu to dneska už nemá vůbec smysl. Co podle tebe, TikTok? No jasně, jasně, nic jiného. Nic jiného a YouTube Shorts ještě bych řekl. Okay. Tak doufám, že jsem ti nějak odpověděl na něco. No tak a děláš to teda 5 let doteď a do toho učíš dál soukromky, protože ty jsi měl jednu dobu, kdy jsi už neučil soukromky, no, ne? No, on do toho vpadnul covid, což mě trošku pomohlo, protože jsem se přeorientoval na online, což co jsem asi dobře spravil v konečnou důsledku. To bylo, ne, neviděli jste to v jednom tom songu, on říká, že vypráví ten příběh, jak přišel Patrik, Metamorfolord, tehdy si říkal, a že hledá DJa. A právě Ego vypráví, a já jsem s tím ani nemal čo robit, já jsem se tam nějako nanominoval, co jsem asi dobře spravil v konečnou důsledku, takže ani nevím, proč o tom mluvím. No, že začal covid. Jo, a já jsem se tam nějak jako asi jsem dobře udělal v konečném důsledku, že jsem začal dělat online kurzy, začalo to vydělávat prachy a nechci říct, že jsem si myslel, že jsem až moc dobrý na to, abych se vracel k učení, jako, že vydělávám teďka už prachy, že už nemusím učit, ale opravdu ten covid jako ze začátku prvního půl roku minimálně všichni, nevím jak vy, hoši, ale já prvního půl roku jsem byl tak ve schíze ze všeho, jsem se bál potkávat s cizíma lidma. A fakt mě to hodně zasáhlo, protože pak... jako asi Barunka, nějakou dobu, jo, ale ne, jakož nic jiného. No, ale pro ty první měsíce... Opět, tak vy jste čekali dítě v tu dobu, že ne, jo, taky? Ne. O rok později jsme čekali dítě. Na začátku ne. Vím, že jsme měli na fotbal a ty jsi nějak říkal, že nejdeš v té době, protože nechceš to přitáhnout domů. Ale to bylo už po té první, jakoby... To bylo rok později. Jak to uvolnili, jak jsme všichni byli jaký opet. No nic, takže jsem chtěl říct, začal covid. A to mě, a možná nás všechny trochu odtáhlo od lidí a já jsem se prostě držel toho online a už jsem se do toho nevracel. A teď až po letech, právě pár měsíců zpátky, jsem zjistil, že mě to chybí. A dělám... To tady mám jeden z bodů. Dělám 3 lekce denně, max, spíš míň. Třeba jeden den mám 3 lekce, druhý den nemám nic. Kolik teďka stojí tvoje lekce? Hodně. No tak řekni. My jsme na číslo. Dobře, takže jako ono to nejde tak úplně říct, že by to byla jedna lekce, protože je to balíček, v rámci kterého dobře, máš online. Dobře, kolik to stojí na finančáku daňovým přiznání? 5 000 na měsíc tě to bude stát, ale máš v rámci toho spoustu věcí. Máš tam 4 lekce se mnou, máš tam skupinový lekce a, nebo konverzační lekce s jinýma studentama. Vy jste chodili do hospod přece často, ještě to bylo před koronou. Jo, to jsme dělali to skupinový kurze. Kurzy. To bylo super. To bylo super a chci to zase dělat, skupinovky, protože to je úplně jiná energie. A já, když jsem ty skupinový kurzy dělal, za prvé je to rejže, jako když máš prostě 10 lidí najednou. Ale za druhý, my jsme jenom hráli hry, my jsme se bavili prostě, my jsme hráli gramatický gamble, že ti řeknu větu a ty si sázíš, jestli si myslíš, že to je dobře nebo že to je špatně a sbíráš prachy a pak nevím, kdo vyhraje, toho pozvu na pivo. Vlastně ve finále nehraješ o nic, ale to, že si hraješ a zase to je něco, co v té škole úplně zbytečně chybí, protože díky tomu, když to víme, když chodíme na fotbal, jako na tom fotbale taky o nic nejde, ale prostě hraješ si a proto tě to baví. Takže ty skupinové kurzy byla pecka, protože to byla jedna velká hra. Napůl hra, napůl konverzace a pak se šlo chlastat. To je perfektní. Bonus. Perfektní. Ty jsi vlastně chodil chlastat, ale jako bonus jste se učil angličtinu. No a i v rámci toho Beerglish jsme si pak povídali anglicky. Jo. Vím, že pár sledujících je zajímavých na tvém Instagramu. Jaký slečny, jo? No, nemyslím si teď úplně slečny. Zajímá mě, koho nejzajímavějšího si učil angličtinu, nebo ne učil angličtinu, ale kdo od tebe chtěl nějaký kurz, nebo o něčem si promluvit, samozřejmě jsem nějaký celebrity teďka. Hodně lidí. A většinu jsem jich odmít. První, koho jsem neodmít, byl Kazma, se kterým jsme se učili docela dlouho, to je před covidem ještě. Jeho tehdejší přítelkyně, kterou učím doteď. Mm-hmm. To je Andrejka, nebo? Yes, tu jsem měl dneska zrovna. A... No tak co? Já jsem včera koukal na podcast s ní a práži. Jo? Neviděl jsem. No tak bude to nějak pokračovat, tohle informace. Já nevím, tak dobře, no, tak koukal jsi na podcast a? Dobrý. S Andrejkou. Jo.
Super. No, takže... Musíte fakt omluvit to, že my se fakt známe a hrajeme do sebe normálně běžně. Dělá. Hele, já jsem tady viděl zajímavou teorii, proč chlapi mezi sebou do sebe rejou. Je to teorie. To je poměřování pipíku. Ne? Není to, dokážete si, ale je to teorie, nevím, tak, jestli je pravdivá. Tak si nemáme co poměřovat. Jsme na tom všichni bídně. Nemáme mikroskop. Dobře. Ne, ale tak víte, proč se chlapi takhle do sebe rejou? A já vím, že to děláte normálně s kamarádama, ne? Že jako ještě tady to se to tlumí hodně. Jo. A proč si nadávají chlapi do všelijakých věcí a buzerou se, že já jsem pod tvojí ženskou tamhle? Protože oni se testujou. Oni se testujou, že ten jejich kamarád není úplná močka. A je to nějaká jako evoluční nástroj k tomu, že si vlastně, tady si verbálně ozkoušíš, že ten tvůj kámo, že ten tvůj týpek není úplnej věchejtek a úplně se nesesype a vlastně si ho testuješ jako, jestli k tobě dobrý kamarád. Jestli kdyby se věci posraly, jestli by na něj třeba byl spoleh, že víš, protože ono to souvisí s testosteronem. To, že jsi schopný utáhnout nějaký konflikt, byť verbální, tak souvisí s testosteronem. No a ty si vlastně tím testuješ hranici testosteronu. Ale je to jenom teorie a je nepodložená a možná není pravdivá. No, ale mě by to dávalo smysl. Věci z univerzity zjistili že. No takže do sebe rejem, no. Takže zpátky k otázce. Kazma. Jo, Kazma. Jeho bývalá přítelkyně. Ještě někdo takový? Já Kuba jsem si ještě sleduje i Leoš. Leoš Mareš mě sleduje. Jako takhle, když bychom se bavili o lidech, kteří mě sledují, tak to bychom tady byli strašně. Nemyslím. Leoš Mareš mě sleduje, Ben Kristova o mě sleduje. Ale s nima nikdy nedělal. Mi někdo z nich teda už nedal unfollow. Ale s nima nedělal žádný lekce. S Benem Kristovem, zdravím Bene. S Benem Kristovem jsem měl dělat kurz a už mi nebere asi půl roku telefon. A ty jsi nám taky 3/4 roku to je pravda, jako je to pravda. Zobrazen, je to pravda. Já jsem byl nemocný. Podře, my jsme vlastně říkali s Kubou, začneme dělat podcast, máme hosta, máme Kubu. Tak přišel až osmý díl. Jo, ale já jsem vám neříkal, že přijdu jako první. Aby jsme se tě neptali, tak to až natočíme 4 díly, že přijdeš, to si pamatuju. Na náměstí jo, jsi seděl počkej, boss. No tak to dílo. Pamatuješ si to? Jsme tam šli okolo, ty jsi tam seděl. Jo, máš pravdu, ty jsi tam seděl boss, vole. Já si to pamatuju do dneška, seděl jsi boss na lavičce na náměstí. Byla zima, do co? My jsme se tam klepali, vole, prosili jsme tě tam ve stoje, vole, jestli nepřijdeš k nám do podcastu. A z něco tam vypliv, až budete mít tohle a tohle, tak se mi ozvěte. Tak... jo, až budete někdo. No. Ne, ale tohle to je... Totiž těch lidí, kteří chtějí s něčím začít, je hrozně moc. A já jako člověk, který má nějaký eyeballs na sobě, tak jsem pro tyhle lidi zajímavý. A oni ti budou psát, já nevím, jednou týdně mi někdo napíše, že něco chce zpromovat nějak, že mě chce někde do něčeho zapojit. A já nemůžu chodit všude, ale když uvidím, že nějaký lidi si s něčím už dají práci a že to nejsou jenom keci, tak rád. A promoval jsi někdy něco? Jo. Ale málo. Tak já si totiž... Já nepromuju, já nedělám placený propagace vůbec. Jsem na to hrdej patřičně. To jsem si právě myslel. A to jsem protože, možná i někde říkal. Protože já si strašně vážím té pozornosti těch lidí a myslím, že mnoho lidí si neuvědomuje, jak moc opravdu je pozornost monetizovaná a že je to fakt měna a že to je to nejhodnotnější, co ty máš, nebo co já mám jako ten tvůrce, je ta tvoje pozornost. Takže já s ní se snažím zacházet opatrně a proto radši krkám a prdím v podcastech. Ať tam máš jenom ty lidi, kteří tam to zvládnou. No a proto já jsem tady měl ta otázku, jak zvládáš vlastně tu one man show, jak zvládáš to jít každý rán, každý den, nebo jak vypadá tvůj pracovní den vlastně toho content creatora, když jdeš sám do toho kanclu, jestli seš furt pojebrat tam, co jsme to spolu řešili. Je to dvousečná zbraň. No. Je to zároveň hrozně fajn, spolíháš se jenom na sebe a pokud seš individualista, což ty si mě viděl hrát fotbal, tak ti to vyhovuje, ale vždycky jenom do bodu. Nedokážeš si představit, kolikrát, i zrovna třeba na vás dva jsem si říkal, ty zmrdí, že mají jeden druhýho, ty se mají, jo, a mám víc takových kamarádů, který dělají parťáci na život a na smrt. A závidím jim to, ale zase, když budeš mít parťáka, tak nebudeš mít určitou svobodu v tom si to dělat podle sebe. Takže ano, i v kombinaci s covidem já jsem měl strašnou deprivaci sociálního kontaktu a když jsem se těšil na to, že půjdu někam na jídlo, protože to bylo to jediné, že pozdravím tu Vietnamku. Dobrý den, jo, bumbo nambo zase, no, tam 16 si dám, díky. A takže ten kontakt s lidma, ten mě na tom... To ti nevynahradí číslo na Instagramu, že jo? To není jako v uvozovkách skutečný.
No, to je pravda, to je velká pravda. Je tam dáš fotku 30 tisíc lajků, si ani nepředstavíš, kolik to jako lidí. Ale je pravda, že kdybych já chtěl, jako za prvý to není one man show úplně, je potřeba říct, že zdravím Štěpána, zdravím Káťu, zdravím Adama, zdravím všechny lidi, kteří mi s tím pomáhají. A... Což jsem nevěděl, jak to plně rozvedě, myslím, že to děláš celý sám. No tak sám. Já bych se z toho posral. No, proto jsem si to myslel. Tak, nebo posral. Snažím se zefektivnit to, že věci, které neumím, tak za mě dělá někdo jiný. To takže znamená... tě jako někdo natáčí, pak to se stříhá a dá ti video? Nebo to polstujou za tebe? To ne, to ne, to nemám, to si nemyslím, že je rozumný. A opět si nemyslím, že to je fair vůči sledujícímu. Mm-hmm. Myslím, že ten člověk... A divili byste se, kolik lidí má na to lidi, aby jen přidávali jejich vlastní fotky. Mm-hmm. A to je vrchol podle mě pohrdání toho influencera těma jeho sledujícíma, když nejseš ani dostatečně, zabere ti to 2 minuty, tam přidat ten svůj vlastní příspěvek. A ty na to musíš mít člověka, protože zrovna dospáváš, protože se zvyšňupal někde prostě na párty. takže já věřím v to, že tohle bych si měl zrovna dělat sám. Ale jo, mám jinak člověka na střih, několik lidí na střih, se nesmím točit, viď. Střih, technická podpora a potom nějaký administrativní věci. Okay, takže 4 lidi celkem si jo, říkal. Ale jsou to všechno, lidi, jako... kteří fakturujou, samozřejmě si daněj poctivě sami to oni. Je jejich věc. Ale to je jejich věc, samozřejmě. Ale tím jenom chci říct, ty to dělat nemusíš, než to dělají oni. Tím jenom chci říct, že nejsem firma po právnické stránce. A s tím taky souvisí, že se o ty lidi až tolik nestarám, potřebuji, aby fungovali autonomně, takže to není úplně jako, a já jsem, proč o tom mluvím je, že já kdybych chtěl, tak já bych jako mohl mít firmu o 20 lidech a ono by se dalo vymyslet, dali by se organizovat přednášky, ale svým způsobem je to pohodlný, pokud seš schopnej přijmout to, dělat sám na sebe a být sám a dělat to individuálně je pohodlný, pokud seš schopnej přijmout to, že tě občas bude smutno, a že si budeš muset ten sociální kontakt dohnat jinde. A já si ho třeba teďka doháním těma doma. Individuálkama. Nebo doma, ne? A už jsme spolu 10 let, no. A tak teď máš malýho, tak... A jo, já jo, jasně, to víš, jo. A nebo na pivu, no, někde. Jo. No, chodí tak... s tebou někdo na pivu, nechodí, ne? Chodí se mnou, kluci. Ty jsi se mnou nebyl z jedinýho důvodu, že jsem tě nepozval. Ale jinak jako mám nějaký kamarád. Mám tady otázku z Instagramu od Terky Voharčíkový. Co tě inspiruje, kam chodíš na originální a vtipný nápady na videa? Kreativní proces. To je složitá chodíš otázka. Chodíš do lesa, zhoubuješ se to a jdeš točit, jo? Nebo jak to děláš? Bez komentáře. Ne, protože kreativní proces je věc, která funguje. To je, jak kdyby se ptal, jak děláš to, že ti žaludek zpracovává jídlo. Do určitý míry, že vlastně je to něco uvnitř, co já nedokážu vždycky dobře popsat. Počkej, Hinku, teď ale něco říkám, ty mlaskáč. Protože já no, se mi nestalo, že by se mnou někdo dělal rozhovor, zeptal se mě na otázku a za 30% by mlasknul. Hele, Hinku, řekni něco, já to udělám. Počkej, řekni nějakou větu. Tak Kuba, řekni něco. Ale protože já to vím. Jsi magor. Ale hnedka, jak se Kuba na to zeptal, tak jsem chtěl říct, on nemá žádný kreativní ten Kuba, on je takovýhle dementní, z něj to jde samo. A myslím si, že to si tím chtěl říct. Říkáš velkou pravdu. Proto jsem mlaskl, potřebně starý, že to řekl dřív. Poslouchej, oči mě dáváte. Nějaký vytlemený. Dobrý, máte dobrý vibe, musím říct, máte dobrou energii. My máme tady rádi. Takže je to spíš o tom, v angličtině se používá fráze to get out of your own way. Pro Hinka přeložím. znamená to jako, že uhneš sám sobě. Aha. Že si přestaneš bránit. Pardon? No už se taky jako začínám zakašlávat z toho. No tak já mám ještě covid, jo. Ale chtěl jsem říct, že spíš je to o tom dát průchod. A zase ono to zní ezo, dát průchod tomu, že to ze sebe necháš vylíst, že to nesoudíš a že jenom doufáš v to, že to ty lidi bude bavit. A protože když nad čímkoliv začneš přemýšlet, nad jakýmkoliv kreativním procesem, tak se v tobě najde hlas, který ti bude říkat, bracho, co to nemyslíš vážně, tady budeš repovat v angličtině, je ti to trapný. Jo? A ten hlas je v každém z nás. Není. Ale je v každém z nás při jakýkoliv tvorbě, protože se soudíme, protože máme v sobě ten toho soudce už zaprogramovaný. Jako jo. Aniž bych teda chtěl nějak do toho moc zabíhat. Takže pro mě je to hlavně o tom začít dělat a jenom jako třeba volně píšu, vymýšlím věci a ten kreativní proces se mění. Takže já něco začnu dělat, nějakou třeba scénku,
která v konečném důsledku vypadá úplně jinak a třeba po půl hodině nebo po hodině tvorby, já jsem jinak typ člověka, který málo kdy něco dělá jako na x dní, jo, to maximálně online kurzy. Většina těch věcí, co dělám, tak jsou takzvaně na jeden zásad, že sednu a neodlepím se, dokud to není hotový, protože potom už ten flow tam tak dobře není. Ale chápu, že ne u každé činnosti to jde takhle dobře dělat. No a chtěl jsem teda jenom říct, že na začátku toho procesu nevíš, co bude na konci toho procesu a je to fakt jenom o tom nechat to ze sebe proudit. Jo? A já myslím, že nechci říct, že úplně každý to má, a myslím, že většina lidí to má, ale že si bránějí tím, jak jsou vychovaný a jak mají omezenou nebo zablokovanou vlastně tu svoji kreativní. A nebo dělají to, co je nebaví, tak se na ní tím nemůžou zaobírat. No ale je to, ano, ale je to hrozně jednoduchý. Naprostá většina dětí, když řekneš skupině šestáků, ať ti nakreslej obrázek, tak všichni začnou kreslit. A dospělákům řekneš, ať nakreslej obrázek, já nevím, co mám kreslit. Nebo jsme měli třeba ty skupinové kurzy. A já říkám lidem, tak, každý si teďka myslete nějakou postavu. A to jsi neviděl, jak je to složitý pro ty lidi něco vymyslet. Já nevím, koho si mám myslet. A prostě ten člověk má úplně zablokovaný ten, ten kanál kreativní. Prostě tam je přemlácený píčovinama. Prostě tak, no, tak to je. A já mám to štěstí, že jsem ho měl od dětství hodně silnej a nenechal jsem si ho přemlátit. Tak asi takhle. Takže kde beru inspiraci? Všude, ne, jako všude a nikde. Tak, přesně tak. Dík. Kráceno. Děkuju. Takhle jste mohl říct předtím. To data je, to oblohám. Funguje ti nějaký sebevzdělávání k tomu? Nebo... Jak svině. Jak svině. A tak ty jedeš jako němčinu, španělštinu, ne? Dobře jsi to řekl. Povídej dál. Že se jako vzdělá, že i když učíš angličtinu, tak stejně si jedeš další jazyky a ty to neděláš asi z toho důvodu třeba, já nevím, němčinu, že by si někde učil, nebo přemýšlíš? Ne, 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 ten důvod je několikanásobný, ale za prvý mě to strašně baví a chci se to učit, tak proč bych to nedělal, jo? Za druhý je důležitý pro každého učitele zároveň zůstávat studentem. Učitel, který není studentem, tak přestává být dobrý učitel, protože zapomíná na to, jaký to je se ty věci znova učit. To je, jak kdybych ti řekl, že tato písnička jsou rolničky a pak je zatleskal. Slyšíš, že jsou to rolničky. Ale to je ta mysl toho učitele. Jo? Ale ten student předem neví, že jsou to rolničky a když já mu jako učitel začnu tleskat, tak on neví, on se nechytá. A ty, když se začneš ten jazyk učit, tak si připomínáš, jaký to je nevědět, že jsou to rolničky. Jako, nevím, jestli to, to trochu dává smysl. Dostáš se do té pozice. Mně přijde spíš, že ne. Kuba říká, že jo, mně spíš přijde, že ne. Prostě, vyjdu to. Rolničky, jaká klasika. Dobře, já to možná... Já je tam teď mám. Tam má toho pičku, jak má ten Homer, že jo. To mi říká moje žena. Tak jinak. Ty jako učitel, vzhledem k tomu, že máš mnohem širší pole znalostí, tak nikdy nedokážeš, nebo je pro tebe těžký, dokonale se přizpůsobit té mysli, která ty okolní znalosti nemá. Chápeš? Můžeš to říkat Kubovi? Dobře. Další otázka. Já jsem to potopil. Ne, promiň, teď jsem tě zase. Jo, promiň. Takže proto já jsem v pohodě, úplně v klidu. Prosím tě, napij se v klidu. Proto já se učím, abych si připomněl, jaký to je být studentem. A v nějaký sebevzdělávání i jako mimo učení jedeš? Hodně jsem četl. Přestal jsem číst úplně. Přestal jsem číst. Četl jsem skiffy. Říká, to bylo nějakým tom pořádu, ne? Hysterie a skiffy. Četl jsem z fikce jsem četl hodně právě to skiffy. Asimova, to je můj nejoblíbenější teda fiktivní nebo spisovatel, který píše fikci. Můj taky. Máš ho rád? Jo. Kecáš? Fakt, milu. A co napsal? Nevím. Hinku. Zlobý, víš. No, takže o něj jsem přečet asi 60 knížek a jinak strašně rád čtu non-fiction, jak se to řekne česky. Prostě nějakou takovou literaturu, literatura faktu, no. Se tomu říká. No, to znamená knížku, kterou si přečteš a seš pak o něco chytřejší. Nebudu číst nějaký romány. Jo. Rozumíš, na to jsem starý. Nebo na to jsi ještě možná mladý. Takže dřív jsem četl hodně a teď můj hlavní kanál vzdělávání jsou podcasty a audioknihy. Jedeš? V autě? Nebo v autě? Já v autě jezdím 10 minut. No. Teď to si pouštím spíš podcast. Třeba ten španělský, kdyby někdo chtěl Coffee Break Spanish, super podcast. Ale hodně před spaním a při sportu, třeba na kole, ve fitku, poslouchám audioknížky.
Okay. Harryho Pottera v němčině poslouchám, kámo. Už asi po třetí všechny knížky. A dobré. No, baví mě to hodně, no. Já mám tu němčinu rád. Ta němčina je hustá. No. Já jsem i koukal, že ty máš Kubova, jak to máš? Kubova German, ale moc teda... Ale moc tam nejseš aktivní. Spíš vůbec. Já jsem se na to vyloženě vysral. Jo, já jsem si říkal, než jsem koukal. Ale to přijde, to je bevlna. Že se to... To přijde. Hele, a co ty a investování? Finanční gramotnost. Víš, co to je Bitcoin a tak? BTC. Hele, my jsme se totiž... Kolik je? 19,5? Já to nesleduju. Já sleduju. To... Jako já čekám na ty cifry o jednu číslici dál. My samozřejmě narážíme, my víme, na co narážíme, že jo, tak jestli bys nám teďka mohl tady, říct, jaký my máš... se tady ptáme každého hosta, co investování a my tím, že se známe, tak jsme i probírali nějakou dobu investování do nemovitosti. No, on mě tahal do nějakých multilevelů. To, kdybys šel, tak to vyšlo, ale zůstal jsi u kryptoměn, tak řekni, jak jsi na tom kryptoměnách. Dobře. Tak nebo do čeho jsi vlastně investoval? Ve zkratce, mně se povedlo vydělat dobrý peníze, to byly jednotky milionů, řády milionů, a ty jsem nějakou dobu teda zapomněl zdanit, a pak jsem teda měl nějakých těch... Vždycky vidíš hosta, který začne hnedka od začátku narážet na finančák, tak vždycky víš, že tam jednou něco bude špatného. Jak říká ne, ale pozor, já teď s paní Čečetkovou komunikuju. To je důležitý, komunikace. Ne, tak teď žerty stranou, jo, vážení přátelé. Takže viděl jsem nějaký prachy a vydělával jsem je asi 2 roky, pak jsem z nich zaplatil daně, sociální, zdravotní, protože všechno to bylo na živnostiách, půlka těch peněz se do prdele. Zbyly mi. tak to je, to je realita. To ještě můžeš být rád, že to je půlka, že jo. Zbyly mi asi... Co tam šlo mě? Zbyly mi asi 3 nebo 4, něco mezi 3 a 4 milionama. A já jsem dlouho ty peníze škudlil, protože pár moudrých investorů říkalo, hele, když věci jdou, takhle to říkali přesně, hele, když věci jdou hodně nahoru, tak pak taky chodí hodně dolů. Vydrž s cashem, drž cash a až to spadne, tak zainvestuješ. Takže jsem zainvestoval v listopadu 2021. Když jsi myslel, že to padá? Když jsem si, no ne, ono to bylo trošku jinak, já už jsem to nevydržel. Já jsem viděl, jak to furt roste. Jak to furt letí. A prostě říká se, nebo Warren Buffett asi to říkal, že nejhorší, co investor může udělat, je nadchnout se v nepravý čas. A já jsem se nadchl zhruba 20% pod all time high. Jsem se nadchnul jako hodně. A jakože milionově jsem se nadchnul. A nadchnul jsem se nejenom do Bitcoinu, ale i do nějakých altíků, který jsem měl samozřejmě kvalitně zrešeršovaný. Jakože Solana bude dobrá, mi bylo řečeno, že Solana bude dobrá, tak jsem ji nakupil na 200, průměr mám, no teď už ho mám lepší, ale když jsem nakupoval v tom listopadu, tak to bylo kolem 200, teďka je na 30 dolarech, takže si dokážete spočítat, kolik jsem v tom zahučel. Takže, co z toho plyne? Plyne z toho, nebuďte retardi a neinvestujte v době, kdy je bull run, a investujte průběžně a obzvlášť kdy? Teď by se to docela i hodilo. Já si myslím, že Bitcoin, nejsem teda až tak fundovaný, myslím si, že půjde ještě kousek dolů, ale takže teďka dokupuju ty malý škudlení, co jsem schopný teď vydělat, když už ty prachy, samozřejmě já nevím, jak to pociťujete vy, ale lidi už tolik peněz nemají. Já spíš vidím, že ses neponaučil. Jak to? Ne, tak je rozdíl, když nakupuješ na 18 versus na 70. Jo. Je to rozdíl, jestli nakupuješ pravidelně každý měsíc za 1000 nebo 10 a ne jednorázově za 3 miliony. No. Pak ještě hodně retardovaně jsem teda nakupoval akcie. Ale jsem jako si řekl, který firmy mám rád. Takže třeba mám rád třeba Spotify. Spotify není dobrá investice. Mám rád Spotify, co ještě mám rád, co mi padlo. Tak Netflix Facebook, Facebook spadnul, tam byl ten propad. Ale tak teď ale to bylo před Metou, předtím, než ohlásili Metu, byl propad. No a právě v ten moment jsem nakupoval. No ale pak to spadlo rané zdál. Já jsem to pak nekoukal už. No to je jedno, prostě... A to takový firmy jako Apple a to tě... No ale Tesla. Já jsem Apple nechtěl právě kupovat z toho důvodu, že byl furt na all time high. Tak jsem si říkal, nemůžu to dělat, jo. A každopádně ode mě vůbec žádný rady na investování nečekejte, neptejte. Ne, my jsme jenom chtěli říct, aby jsme... Tak, prostě jsem prosral asi 3 mega. Ale tak ale nevybral. A znova otázka, jak to bylo... Ne, je to nerealizovaná, vážím se, to je nerealizovaná ztráta, důležitý ekonomický pojem, takže dokud hraješ bednu, můžeš se to ještě otočit. Ještě jako, hele, půjč mi ještě kilo. A jak jsem se tě ptal, jestli tě mrzelo, nebo bolelo těch 300, bolelo tě teďka ty 3 miliony? Ty mě bolely hlavně proto, že z nich teďka platím daně.
Můžete se přestat. Vy to možná neslyšíte, jo, ale my tady máme kluci, který nám to stříhají a oni se celou dobu jenom smějou. Hele, a mimochodem jsou podcasty, který to dělají, který to tam nechávají. Ale to nebude slyšet. Ale že to má dobrý vibe, když slyšíš pozadí smích. Teď jsem dělal jeden podcast a bylo to tam a je to pecka, takže možná kluci byste tam mohli jaký dát malý mikrák a dát to tam na 10%. A to jenom s tebou, oni se jinak nesmějou. No tak asi si zvete debilní hosty. Takže to mě bolelo samozřejmě, protože opravdu reálně to byly peníze vydělané v roce 2021 a já jsem úplně nikdo nemohl vědět, já se nechci zbavovat odpovědnosti. Hele, tam skapalo to auto, ne, v tomhle roce díky tomu. To šlo na svatbu. Jo. Tak já jsem neměl úplně prachy, tak jsem prodal auto, abych měl na svatbu. Žena chtěla svatbu. Jo, chápu. Hezkou, no. Tak prodáš kabriolet. Mě si řekl, kámo, naháni mě z finančáku, musím prodat auto. Jo, to jsem říkal z prdele, ale reálně ty prachy šly na svatbu. No ne, takže to ponaučení z toho je, dejte si prachy stranou do příštího roku a nepočítejte s tím, že věci poletějí pořád jenom nahoru. A to teďka, když to říkám, tak je to jasný. Ale kdybych to říkal loni, tak jsem prorok, že jo? No jasně, no. Jo, takže mohl jsem si dát nějaký prachy stranou, no. Takže jsem jako narval jsem všechno, co jsem měl, nebo nechal jsi nějaký... No, co jsem nenarval do krypta, jsem narval do akcí. Ale jsem třeba jenom 50% mínus. A ty jsi nekoukal na ty podcasty třeba od Metr Páry, jako dávejte tam jenom to, co můžete přijít. Metr Párna. No, to, o co můžete přijít třeba, nebo tak. Ale já jsem o tom mohl přijít, protože já jsem tou dobou zase ještě vydělával trochu větší peníze, protože byl právě ekonomický bullrun. Lidi měli hodně peněz, hodně utráceli, ale to jsou ty životní lekce, které musíš jednou zažít. A mně nedošlo, že třeba budu vydělávat. Hezky si povídáme, čas letí, viď? Nebo jsi končit, no co je? Zkouknu na hodiny. No, to je blb, ty vole. On si naplánuje podcast a pak potřebuje rychle odjet. To jsem nežral hožit. Ale já nevím, o čem jsem mluvil. Povídejme si dál. Bylo to neprozíravý, protože teďka nevydělávám takový peníze, jako jsem vydělával předtím pořád. Samozřejmě máme se dobře, máme co jíst, jsme zabezpečení. Jakž tak. takže nepředvídal jsem to. Myslím, že tam hrála roli možná válka mezi Ruskem a Ukrajinou. Mm-hmm. A lidi šetřej a utahují opasky. Jako... Já myslím, že to vzdělání je to první, na čem šetřej. Oni si neodpustí toho bráníčka. Oni si neodpustí i to jít s dětma do kina. Ale odpustí si třeba, že si, obzvlášť já třeba, který pumpuju ranec kontentu zadarmo, což já nikoho nenutím, aby si moje produkty kupoval. Ale třeba ten člověk si řekne, tak čeho budu si tady kupovat prostě za x tisíc jako produkt, když si můžu pustit podcast, udělat si z něj výpisky a naučit se trošku něco. No, a mám ze sebe dobrý pocit, jo. Takže, ale to bude dobrý, hoši. Jo, jako ono to bude, hele, my z našeho biznesu jsme na to zvyklí. My takhle realitní trh funguje. A ten, kdo jako v realitním trhu dělá, ty jsi dělal makléře vlastně? A ne, to dělá asi půl roku, ne. Ne, už dlouho, dva a půl. Hele, ty jsi dělal jaký makléře? Dělal. Jsi to tam stihnul? Já jsem se na to chtěl zeptat, ale to bylo vlastně ještě to... před Infernem. Ale tam mě zatáhnul Bory a to opravdu nemůžu říct, že bych tam ještě měl to prozření nebo procitnutí toho dospěláctví. To bylo spíš jenom, že jsem viděl možnost si prakticky bez práce, nebo aspoň jsem si to myslel, prakticky bez práce vydělat hezký peníze. Takže tě to ani nebavilo? Ale bavilo. Ale já si myslím, že když jsi makléř a je ti 20, tak je to fakt těžký. Protože já bych třeba svou nemovitost, a nechci se vymlouvat, a nějaký kšefty jsem udělal, ale já, kdyby sám za mnou sobě přišel 20-letý člověk a chtěl, že mi chce prodát barák, poslal do prdele hned. Prostě nevěřím 20-letýmu člověku s prodejem nemovitosti. Takže dneska třeba bych se k té práci, kdybych nevěděl, do čeho píchnout, byl bych se k tomu schopný vrátit. A dělal jsi jak dlouho, rok? Možná díl, takový jako on-off, třeba rok a půl bych řekl. Takže jsi to dělal zároveň, nebo ještě úplně před Infernem? Já nevím. Já už jsem protože já, když jsem se na to připravoval, mě to tam hrozně jako splývalo. Vejška, Inferno, Kubo English a Max. Jsem tady uspovědi nějaký. Jakože nevěříš mi, jo. No, jako, ne, ale tady mi to nedává smysl. Ne. Tady je nějaká... Teď vytáhne tu mapu s těma propletencema. Kde jsi byl tady v únoru 2017? Heleď, možná, že to asi bylo chvíli současně, ale já jsem to makléře začal dělat už netka na začátku vejšky, myslím. Jo. Takže ne, mě už to asi nezajímá, jak se tady... chápu. Jo. Já jsem jenom nevěděl, kdy se tam všechno stihnu, víš? No to bylo, jak řekl makléři na třeba 20 až 23,
20 až 22, něco takového. Pak bylo to Inferno. A souběžně s tím... Kolik mě? 27, 8. 28. A v té makléři jsi do toho dupal, jakože jsi nabíral, nebo jsi to bral jenom jakože... Nebo volal jsi lidem? Já jsem byl na volání strašně dobrý, ale nedělal jsem to. Protože jsem byl líná svině. Asi jako většina možná lidí... Jsem teda... se řekne asi jako vy. Většina lidí, kteří jdou dělat makléřinu, tak neumějí nad sebou mít ten bič, protože nikdy takhle nikdo nenaučil fungovat. A obzvlášť pokud vylezeš ze školy, nebo seš ve škole, kdy vlastně celý život děláš věci jenom proto, že tě někdo bičuje, tak najednou, když tam ten bič nemáš, tak a je pak... A seš každému jedno, že jo? Nikoho to nezajímá. On je rozdíl. Teď o tom dělal Petr Mára zase video. Proč jsou lepší biznismeni trojkaři než jedničkáři? Já byl jedničkář. Přesně, ty jsi byl v té pozici jedničkáře a ten trojkař má volně větší motivaci. Větší. Teda takhle. Do pátý třídy. No, já jsem říkal, ty jsi ne, na základce jsem byl ale jedničkář. Takhle to není myšlený, jako... Jo, já tě chápu. Já tě chápu. A máš pravdu. A jak jsi to myslel? Že prostě ty jsi do toho vletěl, ty jsi byl ten jedničkář a asi jsi neměl takový ten hype, že ty teď potřebuji dělat ty prachy, teď potřebuju tohle. Ten trojkař jde z dola a potřebuje se dostat někam, aby aspoň nějak jako fungoval. A můžu si dovolit s tebou nesouhlasit a rozvíjet to jako proč. Můžeš, ale vystřihnem to. Poslouchej, já si myslím ano, že tohle je pravda, ale že to nebyl můj případ, protože ten důvod, proč já jsem do toho nedoupal, bylo, že jsem ještě neměl tu potřebu mít to mužský budování, tvoření a já jsem byl člověk, který byl přesvědčený ve svých 18 letech o tom, že budu chudej a že peníze nepotřebuju. Hraje tím, jak jsem měl zkreslenou tu představu o tom životě, že... Fucking peníze. Ne, že ti rodiče ty prachy dávají a neřešíš je a když je nemáš, tak do té hospody nejdeš a jsi doma. Ale takhle ten svět prostě bohužel nefunguje, obzvlášť pokud chceš třeba zakládat rodinu, jo. Takže ten důvod, proč já jsem do toho nedupal, bylo, že jsem byl ještě dítě. A neměl jsem tu sebereflexi asi. Hmm. No neměl jsem prostě reálnou potřebu a faktury složenky, které každý měsíc nepočká. No ano, že? Za prvý tam nebyl bič, ale za druhý tam nebyl ani ten cukříček, který já jsem ho nepovažoval za důležitý. Kámo, já jsem byl tak chudej. Jsem byl tak chudej člověk. Chci říct, jak já jsem byl chudej člověk. Já jsem třeba bydlel v Praze zadarmo skrz jeden exchange program, kde přicházeli Amíci a ty si s nima byl, jakože jim pomáhal, když nevěděli. Když oni byli úplně debilní, že jo, ty Amíci. A oni třeba nevěděli, jak vyměnit žárovku, a když si potřeba vyměnit žárovku, jak si ji vyměnil, že jo. Úplně retardi. Studenti vysoké školy, prestižních vysokých univerzit v Americe. A byli tady na semestr. A já jsem byl v Praze zadarmo. A já jsem byl tak chudej, že jsem třeba chodil pod postel k ním a sbíral jsem tam jejich lahváče prázdný. A to jsem pak nes k Vietnamcovi a vyjížděl na vlak domů. Po tom, co jsi dopil. Ne, byli prázdní. Já jsem nepiju alkohol samozřejmě. Ale ty prázdný lahváče jsem šel vrátit, abych měl na vlak domů. Nebo k Báře. Dojel jsem k Báře, zase jsem neměl peníze a půjčil jsem si od jejího táty pade, abych se mohl dostat domů. A prostě jsem neměl vůbec žádný prachy. Půjčil jsem si 20 vždycky na ještě na vejšce, do automatu na kafe. Aha. A nebyly prachy. A bylo mi to jedno. Úplně jsem to neřešil. Že nejsou peníze, co? Tak nejsou. A máš stejný pohled, nebo už jsi dospěl v tom? Tak jako doufám, že je evidentní, že mám, ne? Nebo to ne? No tak nevím, tak když si teďka tři míče prosím. Teď jsem to chtěl říct, nepřijde mi, že se super jako spružil. Ty vole, hej, já teď jak já z toho výjdu. no dobře, tak já si myslím, že jsem se určitě posunul, ale měl jsem nějaký... Od 23 milionů. Měl jsem nějaký... Prostě hraješ větší hry. prostě hraješ 5+5+25. Heleď, měl jsem nějaký investorský selhání, ale to se prostě stane. A já jsem měl tu výhodu i nevýhodu, že jsem vydělal víc peněz. Já myslím, že většina lidí, když jdou poprvé investovat a jsou v bullrunu, tak prostě peníze proserou. A já jsem měl tu výhodu a nevýhodu, prokletí a požehnání zároveň v tom, že jsem měl víc peněz než většina lidí. Říkal, že nejsi pobožnej na začátku podcastu. No, to a když ztrácíš prachy, tak máš požehnání. to je totiž to, že já se snažím co nejméně mluvit anglicky, ale mě napadne ta fráze v angličtině, blessing and a curse, a jak se to řekne česky, no, prostě měl jsem štěstí v neštěstí. Mm-hmm. Jo, takže nedělal bych ze mě úplně nějakýho magora přes peníze. A to zas mi neděláme. Jo, a já si myslím, zeptej se mě za 5 let, teď jsem moudřejší, brácho, a máš na to celý život, abys byl dobrý. My s tebe magora neděláme, ale první věta byla při úvodu, podívejte se, jak je to magor. jo, no dobrý, takže co jsem chtěl říct? Jo, že fakt jsem ty peníze, že jsem skoro až jima pohrdal.
že jsem je nepovažoval za důležitý. A pak asi na to měla vliv i ta ekonomka, ale možná i to, že se rozlídneš kolem sebe a vidíš, že svět funguje tak, jak funguje a že ty peníze prostě jsou potřeba. Tak se to postupně změnilo, no. Hele, a mám tady asi poslední otázku, než... Jinek už potřebuje. Než Jinek už kliká na telefon a... Hele, ale jako vidím to... Tyhle, i 3hodinový díl bychom dali. Jako ranec. Můžeme udělat part 2, jestli to někoho bude bavit. Ještě udíme podle čísel, no. Jo. Jestli takhle to řeknu. No. Jestli nebudu mít víc čísel jak Markus, tak nejdu. To budeš mít těžký. Tak tohle je náš poslední díl. S tebou. Dobře, děkuju. Hele, jaký jsou tvý vize s Kubou English dál? Plány? Plánuješ to dál, nebo řešíš to vůbec? Jsme před tebou měli Charlieho Šrámka, který má jasně daný plány, ví, co bude dělat za rok, za 5 let, kam se směřuje. Neumne doleva, protože ví přesně, kam jde prostě a jako vidí jenom ten směr. Já si myslím, že ty jsi takový rozlítanější, ale máš nějaký ten konec toho, kam bys to chtěl posunout. To je opět zase teda požehnání a kledba, být... A zase, nechci se vymlouvat, snažím se přijímat v životě odpovědnost, ale tendenčně jsem spíš člověk, jak ty říkáš, rozlítaný, zároveň kreativec, zároveň chaotický a nesystematický člověk. A to je ta. To je to, všechny ty vlastnosti vlastně, to, že jsem třeba spontánní, jsem schopný říct dobrý for. To bylo dobré. To, že jsem spontánní, jsem schopný rychle reagovat. Zase na druhou stranu pak třeba vede k tomu, že občas řeknu lidem ošklivý věci, které jsem třeba neměl říct a tak dále. Jo? A všechny ty dobré vlastnosti jsou zároveň špatné vlastnosti. Hodně jsem si toho začal všímat. Takže plánování je něco, co mi nejde. A mimo to, pokud se na něco chci soustředit, tak je to spíš rodina než biznis. Věřím tomu, že prachy budu vždycky schopný vydělat. Mm-hmm. A věřím tomu, že to není, v tuhle chvíli nevnímám, že to je něco, na co bych se měl soustředit úplně maximálně a že by to pro mě mělo být na prvním místě. Protože mám 16-měsíčního syna a když vidím, jak mi roste, tak nebudu 12 hodin denně zavřený a nebudu se tady snažit budovat co největší věci. Ale až bude ve škole, tak klidně, třeba, ale nechci si tohle z toho nechat utíct. Takže teď mám mým cílem, já jsem si dal jediný předsevzetí na rok 2022, a to je mít víc v píči. To jako, takhle jsem si to nadefinoval. A daří se ti. A tím myslím, a ono je to samozřejmě obhroublé, já se omlouvám, ale myslí se tím dát průchod svojí kreativitě, dělat to, co mě baví, neřešit třeba, jestli si někdo řekne, že to je blbost, ale pokud to bude jako stay true to yourself, a zůstat věrný sám sobě. takže nemám úplně vytyčený cíle monetární, mým cílem je vydělávat co nejvíc, ne, jak říká můj táta, přišel jsem na to, jak zbohatnout. My musíme zbohatnout rychle a snadno. Jo, takže já bych chtěl zbohatnout rychle a snadno, ale nemám úplně vytyčený to, jak toho dosáhnu. A ono to přijde. Já nevím, já chci dělat kreativitu hlavně, no. Takže prostě to se blbě, je to těžký. Myslím, že jestli tohle poslouchá nějaký kreativec, tak vnímá, že je těžký zkombinovat nějaký exaktní plánování a kreativu. Ale a vím, ještě... že bych to měl dělat. Vy si, kluci, píšete cíle? Máte je napsaný? No, já si myslím, že my v tom žijem tak jako... V těch realitách to tak je, prostě opravdu máme daný, třeba kam by ses chtěl dostat. Ale neříkám, plány, že, to, neříkám plány, že všechno plníme, ale asi musíme plánovat. No. Mm-hmm. Já jsem si dal třeba cíl, promiň, že se naučím španělsky. A ten plním. Jako víš, ty máš ten biznis v tom stádiu, že ty víš, že ty lekce budou, ty víš, že ty prachy budou, ty víš, že ty složenky zaplatíš a víš, že ti ještě zbydou prachy. Takže neřešíš nic, jako já, když se nenapíšu cíle, tak většinou se naberu. Mm-hmm. A my každý měsíc začínáme s nulou, že? Jo. Že to ale není... taky je to těžký, protože ten drive už je mnohem menší, když seš jednička a víš, že tady se nenajde nikdo, kdo to dělá stejně dobře jako ty, tak pak to posouvat je těžký. A já si to o sobě teda dovolím říct, že jako myslím, že po té kreativní stránce to tady nikdo tak nedělá. To se taky myslím. No, jako takže... nejblíž, ale nejblíž, jako z hlediska internetového fejmu je tam Broňa, jo, a tak... ale ten to dělá úplně jinak. No. Ale jinak tam kolik vůbec má jako sledujících Broňa? On má na YouTube hodně. Jo. No, prodává kurzy. Já to nechci měřit na sledující úspěch. Prodává kurzy na Sedu, já jsem napsal před lety na Sedu, že bych tam chtěl prodávat kurzy a oni mi v podstatě napsali, že jsem na to moc velký hovado. Tak říkám, OK. No. A založil jsem si vlastní... Prostě jako vlastně takový typičtější učitel. Takový normálnější možná, no. No. A založil jsem si, díky tomu jsem si založil vlastní platformu a viděl jsem možná víc, než bych byl schopný vidět skrze Seduo, pak jsem to vzal a narval jsem to a šlo to
všechno do prdela. skrypto. Hele, tady ještě, co my jsme se bavili, to je zhruba tak rok zpátky, když už jsme se dostali sem, mně se naskytla možnost, možná, je to ještě ve fázi jednání. Promiň, já přemýšlím na něčím jenom. Ještě jednou. Já jsem se ještě zamyslel nad těma cílema. Že bych to měl kultivovat v sobě a že bych to měl dělat. Takže to je moje teďka tady můj závazek, jo. Že si ty cíle kurva napíšu. Okay. Takže já jako mám, ale nejsou vyjádřený. Jo. Jsou latentní. Jo. Něco jako Hinek je latentní. Dobrý, nic pohodě. Naskytla se mi možnost, že bychom mohli, nebo že bych já mohl jít učit nějakým způsobem jednorázově párkrát nějakou finanční gramotnost do škol. My jsme se o tom bavili, že bychom to nějakým způsobem mohli spojit, ať už anglická verze. Jak se to nemá dělat? Ne. Ať už, no tak teoreticky jo, ale... Bavil se o tom někdo se mnou? Ne, ty bychom nezvali. Hmm. Ale pohodě. Můžeš jít s náma. Takže můžu jít domů, už podře spěchám, co tady to řeknete. Počkej, už to bude. Už to bude. Mám prostě možnost jít učit ohledně financí, složení úročení, inflace a tak dále. A tím to prostě dáváme v šanc nás dva, kdyby náhodou někdo měl zájem. Čekaj, jako jak nás dva? Protože my jsme se o tom bavili. Já myslel, že my jsme nás dva. Tohle je úplně jakoby jiná věc. Obešel jsi mě, úplně jiná věc, bez mě o tom neřeší. My se vidíme, vole, každý týden si voláme, tak co, Kubo, co je novýho, vole, za poslední rok jsem neslyšel. Hele, pozvali mě do školy, jdu to dělat s Kubou. Já bych jenom řekl, než to ukončíš, reality, uděláme promokód na ten kurz, jak se učit efektivně a dáme ho za nulu. Dáme ho zadarmo pro každého, který normálně se na reality to kupne. Reality. Normálně na www.kuboenglish.cz půjdeš, sedeš si, se scrolluješ si na kurz, jak se učit efektivně. A zadáš si tam do nákupu, do slevového kuponu, si tam zadáš reality. A budeš to mít za nulu, můžeš se vesele učit a třeba tě to i bude bavit a nějak tě to obohatí. To je jedna věc. A druhá věc, kdyby tady na to koukal nějaký učitel nebo nějaký žák, který by nás tři chtěl ve škole na nějakou přednášku ohledně financí nebo angličtiny, Hinka s sebou berem taky, kdyby to Hinka zajímalo. A myslím si, že bychom se domluvili, rádi bychom přišli, udělali jsme tam nějaký blok. Pro žáky, všechny by nás to bavilo. Minimálně nás dva s Hinkem se o tom ještě pobavíme, jestli by ho to taky bavilo. A co tam jinak bude dělat? Nosit kafe. Katerinka, natáčet to může. Dobrý. Jo, ještě bychom nakonec chtěli poděkovat našim sponzorům, kteří jsou realitky, ve kterých působíme, za mě Keller Williams. Za mě Energy. A Hinek ještě poděkuje za finančního specialistu. To jsem to řekl teďka správně. Minule jsem ti řekl kamaráde Davide, ale je to Martin Davida. Finanční bake, který vám pomůže s čímkoliv ohledně financí. Kontakty na nás všechny v popisku. My Kubovi díky za to, že nás pozval do našeho podcastu. A děkujeme za kurz, nezapomeňte na to. Díky za kurz. Jak jsme to říkali, reality. Reality, není to složitý, Hinku. Já jenom, aby jsme to připomněli, protože ty jsi to řekl a Kuba pak zase chtěl tu pozornost stáhnout na sebe, takže to trošku zapadlo. Já ještě bych chtěl poděkovat hrozně klukům ve Střižně, mají dobrý vibe a díky tomu je nám tady líp, dostal jsem kafe dokonce. Je nám tady dobře, děkujem všem, mějte se, čau. Zdarec. Mějte se, čau.